Kde to bylo? Efekty. Tak. Ahoj, ahoj. Tak to je nějaký divný, dávám tam ještě. Snažím se tam dát takovou tu cedulku, abyste viděli, jak jsem dlouho na Bali. A tak dále, a tak dále. A teď vůbec nevím, kde to bylo. Včera jsem to někde našla. A dneska to samozřejmě nemůžu najít. Takže momentík, počkejte, já si to tam takhle vložím. Ne, to není ono, to je obráceně. Tak možná tohle. Taky ne. Ty vogo. Zdravím milionáře. Jo, viděla jsi video. Škvára viděl video. Takže Škváro, doufám, že jsi mi to tam nějak okomentoval, nebo okomentovala to video na tom YouTube, protože kdo chcete návod, ale jako musíte říct, že ten návod jako fakt funguje. Jo, to není jenom nějaký jako že blá, jak vždycky všichni kecají, jako jak být milionářem, pak stejně prostě to nevíde. Takže tohle to fakt funguje. A kdo chcete být milionář, tak normálně, jak to mám dát? Normálně buďte na můj YouTube kanál a máte tam přesný návod, jak být milionářem. Že zkusím tohle. Hele, tohle by možná mohlo být. To je možná ono. Není. No ty vogo, jak jsem to tam včera dávala? Tak ještě mějte se mnou chvilinku trpělivost, abych to tam mohla dát. Jo, počkej, ale možná je to ono. Možná je to ono, akorát to zmenším. Ne. Takže já se chvilku ještě omlouvám, prostě blondýna, chápeš? Včera jsem to tam dala a šlo mi to úplně perfektně a teď fakt nevím, co to bylo za tu, za značku. Tak jestli to bylo tohle, vidíme. To nebylo ono, protože to jsem v malém okýnku já. Zkusíme tohle. Taky ne, tak na to prdím asi. Ještě jednou teda. Na sínu neporadíte, co? Tak, ještě to zkusím. Včera mi to tak krásně šlo, že jsem měla ten obrázek. Obrázek nahoře. Tak, nevím. Víte někdo, co tam mám zmáčknout? Jaký to je obrázek? Efekty. Green screen. Tyjo, co to bylo? Tak zkusím tohle. Ne, to je nějaký cestovací. Ale vezmeme to tady od začátku. Tohle mám za sebou. To je hloupý. Tohle. Možná tohle taky ne. Taky ne. Tohle. Taky ne. Tak to nechápu. Protože včera to tam šlo a dneska to tam není. Mě dneska ta technika vůbec nemá ráda, to je jedno. Ale vypínám tohle. Efekty žádný. Tak. Musíš to potáhnout nahoru. Hele, už na to prdím. Já se stejně s vámi vypiju kafe. Prdím na to. já si musím to. Já si potom musím k tomu sednout, když to nebudu mít zapnutý. Děkuju za labuťku, nebo co to je. Děkuju moc. Nebo za... Co zase? Tady si to přečtu potom. Jeřáb z papíru. Děkuju moc, Renatko.
A podívám se na to v klidu, co tam mám zmáčknout, protože já jsem to normálně zapomněla. A od dneska, prostě ta technika dneska mě úplně ubíjí. Tohle mi nefunguje, nevím, co mám zmáčknout. A úplně se mi Binance prostě zaseklo a nemůžu si přes SEPA platbu koupit nebo poslat si tam peníze přes Revolut. Což je docela jako pešek, no. Takže jsem dávala video na TikTok, kdo pracujete s Binance, jestli byste mě poradil. Takže kdybych tady někoho měla, bych byla moc ráda. Ahoj, jak se daří, Joker, máme se krásně. Hagrid, děkuju za růžičku. Ahoj, chci se zeptat, ty náramky vyrábíte sama a ručně, nebo vám někdo pomáhá? Já ty náramky nevyrábím, já vyrábí je děti od nás z klubovny. Děti od nás z klubovny, takže já je nevyrábím, já jenom vždycky vyrobím jeden. Jakoby vymyslím, jak by ten náramek měl vypadat. Udělám takový prototyp a pak to vlastně děti u nás v klubovně navlíkají. A vždycky to je tak, protože těch dětí máme 100, tak děláme třeba 4 druhy náramku. Takže 25 dětí udělá jeden náramek, 25 dětí druhý náramek, třetí čtvrtý. A až udělá každý jeden náramek, aby to nebylo prostě že jako dětská práce, takže každý udělá jeden náramek. A pak si udělají náramek pro sebe, pro ségru, pro maminku, pro babičku. Takže je to spíš taková jakože zábava. A z čeho děláte ty kuličky na ty náramky? To si objednavatel. Když tak teďka ti nerozumím ty kuličky na ty náramky. Jako ty korálky? Ty korálky, to mám ještě tady. Korálky kupujeme ve velkém skladě. Včera jsem byla ve velkoskladě, nebo teďka jsem byla ve velkoskladě a máme tady hromadu korálků na výrobu náramku. A budu dělat video na YouTube a natočila jsem tam celý obchod, jak to tam vypadá. A vlastně budu ukazovat i náramky, které jsem tady, korálky, které jsem koupila. Udělám samostatný video a pak to spojím s tím videem z toho obchodu. Děkuju za růžičky! Dneska je mega vedro, úplně fakt jakože mega vedro. Já už jsem dneska letěla do Amedu a zpátky, je to hodina na motorce, na motorce tam a zpátky. Jenom prostě kvůli tomu Binance, protože fakt to potřebuju dneska nějak zprovoznit, ale nějak to nevypadá. Máte merch? Máme na stránkách www.helbysarach.org, máme naušnice, náramky, tašky, penály, moje dvě knížky, máme tam toho spoustu, určitě se podívej. To si objednáváte na ten ostrov? Ne, ne, je tady normálně velkosklad. Takže tam kupujeme. Ahoj, to jsem já, Zuzka. Ahoj, Zuzi, jak se máš? Dám si s váma rychlý kavčo a zase sednu k počítači. Dneska mám toho docela dost, ale už jsem musela odsednout. Díky, už nás je tady 232, děkuju moc. Dobře, a ty? Já se mám, Zuzi, krásně, já se mám každý den dobře. Já se mám každý den úplně suprově. U vás je docela brzo ještě. Si vůbec neuvědomila. Ahoj, zdravím z jižních Čech, taky zdravím Růženku. Posílám ti sluníčko, je tady fakt dneska úplně mega vedro. Mega vedro, asi si budu za hluku vzít nějaký tílko, protože fakt dneska mega vedro. Vy jste strašně hodná, že jste postavila klubovnu. Děkuju! Tak díky vám na druhé straně světa, který jste na tu klubovnu přispěli, jinak bych to nepostavila. Můžu tě o noci poprosit, co bys potřeba, Zuzi? U nás je 8.45, jo, vím. Jak se má Vajan, bylo by jí možno navštívit v dubnu z dary. V dubnu už bych měla být na Bali, takže určitě přijet můžete, ale jestli budete mít jenom dárek pro Vajan, tak ho odmítnu, protože ostatním dětem by to bylo líto. Takže můžete přijít do klubovny, napište mi, otvírací hodiny máme každý úterý. Když přijete do klubovny, vstupný je pytel rejže, my ho potom vyměňujeme za plasty. Jak máme projekt Vyměň plasty za rejži, ale když dáte Vajaně dárek, všechny ostatní děti budou naštvaný. Odepíšete mi prosím na něco jsem to psala. Jo, kouknu. Ty jsi mi psala teďka na Instagram? Kouknu se. Zdravím z Plzně, taky zdravím z Plzně. Samozřejmě Coca-Cola a sebou i rýži. Rýži, prosím rýži, Coca-Colu nám nevoste, my máme Coca-Colu za odměnu, když je nějaký projekt a nechci dávat dětem jen tak prostě jako Coca-Colu. Ono se to strašně špatně vysvětluje, ale já to chci zachovat takový, jaký to mají a chci to zachovat dlouho takový, jaký to mají.
nechci dělat žádnou jako komerční záležitost z té klubovny. Prostě chci to udělat tak, jak to mají tady v džungli. Mají to krásný, čistý, hezký. Takže zůstala bych u Rejže. A když byste nám pak chtěli dát nějakou Coca-Colu, tak to spíš nám přispějte peníze na Coca-Colu. My třeba teďka budeme dělat oslavu, bude pátý narozeniny, budou mít klub. Já už nemůžu mluvit. Na klubovna bude mít pátý narozeniny a budeme dětem kupovat donaty a každému malou Coca-Colu, tak klidně na to můžeš přispět, ale ne jakoby doníst Coca-Colu, protože byste přivezli 2 litry a co s těma 2 litrama. Takže nám stačí fakt Rejže a můžete nám přijít třeba modelínu z Česka. Dobře, díky. Super. Já bych dětem dovezla hračky. Ale hraček máme taky docela dost. A kdyby si sem letěla, tak asi určitě jo. Určitě jo. Určitě by se tady nějaká hračka byla potřeba. To určitě jo. Ale já si myslím, že hraček máme taky dost. A fakt, jak říkám, já to chci udržet nekomerční, aby ty děti byly zavalený prostě vším konzumem, jako prostě český děti. Nechci to. My tady máme prostě poskromnou a bohatě nám to stačí. Ne, jakože už předtím a ty jsi si to nepřečetla a promiň, že chyby. Aha, tak se, prosím tě, tak mi napiš ještě jednou na ten Instagram, protože já už nevím, jak se na tom Instagramu jmenuješ, protože mě tam píše třeba denně 50 lidí a už to pak nenajdu. Máte krásný vlasy. Děkuju, piju modrý čaj. Takže jestli chceš mít krásný dlouhý vlasy, tak piju modrý čaj, který ti krásně prokrví ty cibulky vlasy. Jestli se můžu zeptat, kolik je kluků a kolik holek, že bych jim něco dovezla v listopadu. Přivez pytel Rejže. Tím nám uděláš úplně největší radost. Nejde to dělat prostě jako pro každýho. Přivez nám pytel Rejže. Tím nám pomůžeš úplně maximálně. A bude to mít i větší hloubku, protože já je tím vlastně vychovávám, že mají uklízet plasty. A my budeme pak rádi, když přijedeš. Jinak v listopadu tady nebudu. V listopadu tady nebudu, leda na začátku listopadu, než odjedu. Je to možný a pak až v dubnu nebo v březnu, až přiletím. A přivez nám, když už tak teda pytel Rejže. A budeme rádi, když s náma strávíš nějaký čas, když si s dětma třeba, když zaspíváš si s nima, něco si nakreslíte nebo tak. Společenské hry, máme společenské hry. Dobře, dobře, super. Co je modrý čaj? Modrý čaj je normálně kytka, která jmenuje se klitorie a vypadá to jako klitoris, já tomu říkám pinda čaj. A jsou to vlastně kvítky té klitorie, zalijou se normálně vodou a je z toho modrý čaj. Když tam dáte, jako fakt to má modrou barvu. A když do toho cáknete trošku citronu, tak vám ten čaj fialový, je to taková abrakadabra věda. Teďka nevím, jestli ještě mám na e-shopu. Koukněte se na e-shop sarachbali.cz. Možná tam je ještě 1-2 balení, ale během 10 dnů by mělo být zase naskladněný. Protože já se vždycky směju, že ten můj e-shop je jak u snědenýho krámu, protože vždycky já, když tam něco dám, tak je to okamžitě vyprodaný. Takže mrkněte tam, kdyby nebylo, tak počkejte 10 dní maximálně a bude tam zase naskladněný. A pak bude, teďka když se vyprodá, tak bude až v listopadu. A potom až někde v únoru. Mrkněte tam. Teď jsem tu napsala. OK, super. Z tvých videí, já se pak natmrknu. Z tvých videí na mě vždycky dýchne balijský vzduch a nekonečný ráj. Děkuju. Dobře, Sáry. OK, super, super. To je asi lepší ho koupit na místě, ne? Určitě, ten pytel Rejže, určitě. Určitě jo, netahejte. Vy jste měli plný kufr jenom Rejže. Takže koupit tady. Nejlepší tady u nás ve vesnici, podpoříte i tady prostě paní, která to prodává. A je to určitě lepší, než vozit sem nějaký, já nevím, plastový hračky. To se všechno rozbije, pak tady máme miliardu plastů. Prostě, takže tak. Je mi sice 20, ale miluji děti a radost dětí, to je krásné. Mm-hmm. Jo, je to tady, že neberte ho do letadla. Jak řešíte tampony nebo vložky? Je to moc intimní otázka a to mě zajímá. Hele, dělala jsem o tom video. Dělala jsem o tom video tady na TikToku. Tampony jsou tady strašně drahý, to si kupují jenom turistky. To je fakt jako to ještě třikrát dražší než v Česku. A vložky se tady dají koupit, ale u nás ženský ve vesnici, nevím jak jinde na Bali, vždycky mluvím jenom za naší vesnici,
Tak u nás vložky nepoužívají, u nás používají nastříhaný kusy látek. Dobrý den, dlouho jsem vás tu nezastihla, jak se máte? Je tu od rána... Já se tu od rána prdím s domácím protlakem. Teď nevím, jak to je vyšlený, jako jestli děláš protlak z rajčat, nebo jestli máš průjem. Domácí protlak. Hele, mám si krásně, já jsem streamovala i včera. Včera byl nádherný stream nějak odpoledne, nebo odpoledne, u vás byla asi jedna hodina. Stream byl krásný. A mám se hezky, mám furt hezky. Teďka jsem tady měla kamarády 14 dní, takže jsme jezdili okružní cestu po Bali. Bylo to super. A včera jsem, myslím, se vrátila, ani nevím, co je dneska za den. Já to mám úplně prostě, nevím, co je za den. Vrátila jsem se asi před 2 dny, takže jsem včera odpočívala. Takže se mám krásně. Bude k prodeji skořice? Netuším, já jsem skořice nikdy neprodávala, takže asi nebude nikdy. Možná si to pleteš asi s vanilkou. Nesmrtelná Teto, děkuju za růžičky. Vanilka už letos nebude, bude příští rok a bude jí hodně moc. Já si příští rok koupím, až teďka pojedu vlastně do Česka, tak si koupím i vákuovačku, abych ji mohla pořádně zavákuovat, aby nestratila vůni a vlhkost, takže aby byla ještě lepší, než byla letos. Kolik tam máte dětí? 100? 100 dětí. OK, můžu dovíst vložky i tampony. Nevoz. Kdybychom to potřebovali, tak bych ti to řekla. Vždycky, já to říkám i, říkala jsem to i na hodně streamech, když nám chcete pomáhat, tak se prosím nejdřív zeptejte, jak chceme pomoct. Protože když sem přivezeš vložky a tampony, nepřivezeš jich, tampony si tam nestrčej, to vůbec ani jako, to není jejich víra, ani prostě to nikdy si tam nestrčej. A vložky, nepřivezeš vložek, já nevím, 50 pro všechny holky, to je asi hovadina, když se tady dají koupit. A za druhý, já jsem ráda, že oni nepoužívají vložky, že používají nastříhaný kusy látek, protože se chovají ekologicky. Protože když by, máme už takhle problém odvážet odpad z vesnice, stojí nás to spoustu peněz, a když by ještě jsme měli odvážet vložky z vesnice, protože tady je takových psů, takže by to všechno prostě roztahli a oni nemají tady odpadkový koše, oni by si to prostě hodili za barák. Takže nebo s nám ani vložky, ani tampony. Máme to, co potřebujeme, máme. Ahoj, ahoj. Ahoj, nesmrtelná Teto, děkuju za dárečky. Pomáhají ti nějaké děti z České republiky tančením? Ne, nevím o tom. Měli jsme projekt s jednou taneční školou, ta se jmenovala Sarah a nevím jak, ještě dám, to nezapomněla, to je tak 3 roky zpátky. A tancovali jsme s nima Jeruzalému. Tak já jsem to dávala na TikTok, ale TikTok mi to zakázal, protože nemáme na tu hudbu práva. To je krásný, jak si tam úžasně žiješ, se ani nevíš, co je za den. Ne, fakt nevím, já fakt vůbec nevím, co je za den. Nevím, včera jo, kdybych se zamyslela, tak asi jo, protože vím, že včera měli malí děti ve škole kreslení, protože mi učitelka posílala fotky, takže bylo úterý, takže dneska je středa. Ale kdyby takhle na mě jako někdo vypálil, jako třeba kolikátý ve. Ale mám takovou příhodu z letošního roku. Můj manžel byl na začátku roku v Česku a mě měla přijet Nela Boudová s holkama. A já jsem si s manželem nějak telefonovala a říkám, no, že ještě jako budu dělat tohle, no a pak v březnu mi přiletí ta Nela. A manžel říkal, ale Šáry, březen už je. No ještě, že to řekl, protože oni přiletěli za 2 dny. Takže někdy nevím ani, co je za měsíc. Tisíc lajků. Hele, už máme 2000. Takže poprosím vás, jestli se vám líbí tenhle stream a líbí se vám, co tady na druhé straně světa s dětma dělám, lajkujte, sdílejte, protože se to potom video ukáže někomu, kdo nás třeba vůbec nezná a mohlo by se mu to líbit, pak by nás třeba taky podpořil. Jinak teďka připravuju nový projekt. Chtěla bych všem dětem od nás koupit, takže všem 100 dětem koupit k Vánocům skříňky, protože oni doma nemají žádný skříňky. Měli by tam místo na oblečení a měli by tam místo na nějaký sešity a knížky. A takže cvakám do počítače, cvakám a dám to do éteru asi v půlce října. Takže kdo budete chtít, můžete pak někomu koupit skříňku. Děti ty skříňky dostanou sice až v únoru, až já přiletím z České republiky. A vy potom dostanete dáreček za to, že jste jim koupili tu skříň a fotku. Počítám potom, že to pošlo po prvních dobrovolnicích, takže nějaký na začátku v května. Na začátku května byste dostali poděkování od dětí. Jsi tam sama nebo s manželem? S manželem? Zdravím moc, vám to sluší, děkuju moc. Nepomáhají ti nějaké děti z tancu? To jsem četla.
Kolik je dětem? Dětem je od 3 do 15. Měli jsme děti do 18 let, ale pak jsem to skrouhla, protože ty velký pubertáci, kteří chodí na střední školu, už k nám stejně nechodili, chodili jen tak jako sporadicky. Takže jsme to udělali do 15, kdo prostě dokončí střední školu, dokončí základku, tak vlastně automaticky z naší klubu nevypadává. To znamená, že vypadává ze všech projektů, ale může chodit ještě normálně na angličtinu, když chce, tak může normálně chodit. Dobrý den, ahoj Kristýnko. Jak vás najdu na Instagramu? Na Instagramu jsme normálně Helbajsarach. A najdeš si to, když si proklikneš bio. Děkuju za růžičky. A to používáte i vy? Nevím, co myslíš? Jako ty, jako ty látky? A to je moje soukromá věc, co používám já, když mám menstruaci. Dobrý den, ahoj Karolinko. Ono se to jmenuje právě Bami. Tak teď nevím, co myslíš, co se jmenuje Bami. Tak jestli bys mě to napsala ještě jednou. To jsem si asi spletla, promiň. Tak nevím. Už je nás tady 232, super, dobré ránko, ahoj Verunko. Je středa, jo, už jsme se dopočítali. jak se staráš sama o 100 dětí? Máme paní učitelku a dobrovolníky, když tady jsou. Přeji krásnou středu, tobě taky. Jinak když byste se chtěli přihlásit jako dobrovolníci, tak budeme dělat v půlce října výběrový, nebo plus minus v říjnu. V říjnu budeme dělat výběrový řízení na příští rok na měsíční stáže. Abyste mohli být dobrovolníkem, musíte umět anglicky, musíte mít nějaký vztah k dětem, musí vám být více jak 18 a měli byste být samostatní, protože já nemám vůbec čas někoho vodit tady v džubli za ručičku a hlavně já tady 14 dní, když tady budou dobrovolníci, nebudu. Jo a mám zítra narození. Takže no nejlepší, salamat ulang tahu. Od té doby, co jsem na mateřské, taky nevím, co je za den. Jo, to je pravda. Jo. Každý den úplně stejný, že? Každý den stejný. Kde ty děti bydlí? S rodičema? Normálně bydlí s rodičema doma. Ty děti nemají rodiče, mají rodiče. My máme klubovnu jako volnočasovou aktivitu, takže jako něco jako družina. Ty jsi na Bali a manžel v Česku, jak jsi to zvládáte? Oba dva jsme na Bali. Kdy pojedeš do Česka? Pojedeme na dovolenou v listopadu. Dobrý den, Šáry, jste úžasná a děti jsou taky úžasné. Nejvíc je, jak zpívají česky. Jo, oni to milujou. Milujou zpívat česky. Ahoj, Simonko, co dělá miminko? Během chvilky 7000 lajků. Wow, úžasný, jste úžasný. Lajkujte, lajkujte, pak se to dostane k někomu, komu se to video, nebo jo, komu se naše videa budou líbit. A třeba pak taky podpoří nějaký tady na druhé straně světa. Jinak nás můžete samozřejmě podpořit i na našich stránkách. To jsou stránky www.helbajsarach.org, kde si můžete koupit náramek, který děti vyrobili, nebo na ušnice, koupit si tam moje knížky, máme tam penály, tašky a vlastně všechny peníze z toho, který utratíte na těch webových stránkách, na tom e-shopu, jdou nám zpátky do klubovny a pak platíme z toho popeláře, paní učitelku a všechno, co tady potřebujeme. Můžu se zeptat, jak se tedy starají o děti tam rodiče, když vlastně nic nepotřebují, hračky a tak dále. Teď vůbec nerozumím, jak se tady o děti starají rodiče, když nepotřebují hračky. Tak kupují jim oblečení, kupují jim jídlo. Nevím, jak mám na to odpovědět. Normálně se o ně starají, normálně se o ně hezky starají. Nevím vůbec, jak na tu otázku mám odpovědět, protože nevím, jak je to myšlení. Jako. Bami se jmenuje ten tanec, co tančí v Česku, tak to vůbec neznám. A věčně jsou s vámi. Děti nejsou věčně s náma. Ježišmane, ty nás asi vůbec Semrino nesleduješ, o nás asi vůbec nic nevíš. Máme prostě klubovnu, která je volnočasová a máme tam projekty, nebo jak to mám říct, staráme se o volnočasové aktivity dětí tady u nás ve vesnici. Děti normálně bydlejí u rodičů, chodějí do školy a když přijdou ze školy a chtějí si jít k nám hrát do klubovny, tak přijdou. Takže v úterý chodí malí děti, mají výtvarku, ve středu chodí velký děti, mají výtvarku, ve čtvrtek chodí velký děti na angličtinu, v pátek malí děti na angličtinu a v sobotu chodí úplně všechny děti, chodí si hrát. Takže nejsou většině s náma, jsou s náma hodinu denně a ne všichni, protože mají takhle jakoby ty projekty.
neberte to ve zlém, jen mě to zajímá. Jo, jsem ti to vysvětla. Kdy pojedete do Česka? V listopadu pojedeme na Vánoce na Dovču. Jakým jazykem mluví děti? Hele, malinkatý mluví balísky. Ty větší už mluví normálně indonésky. A ty větší mluví hodně špatně anglicky. Dobrovolníci tam jsou každý měsíc. Nejsou. Teďka tady byly dobrovolnice od dubna do července. Měli tady být ještě v srpnu, ale ta holka měla nějaký úraz, takže nepřijeli. A nejsou tady dobrovolníci celý rok, protože i já tady taky nejsem celý rok. To je jedna věc. A za druhý, my si taky na to musíme ušetřit, protože my si pronajímáme pro ně bungalov a ten nás stojí 4,5 tisíce korun měsíčně, když tam ty dobrovolníci jsou ubytovaní. Takže když máme na dobrovolníky, tak jsou dobrovolníci. Ta klubovna je otevřená stále, ne? Teď jsem to říkala, že je otevřená od pondělí do... máme program od pondělí do soboty, ale je vždycky otevřená jenom hodinu a půl odpoledne. Máte toho strašně moc, tady se o 100 dětí je síla, ale zvládáte to super. Jo, máme učitelku a dobrovolníky. Sama bych to nezvládla, ježišmarja, to nejsem blázen, jako. To by mě z toho mrzklo. S těma malejma je to pohoda, já chodím spíš, když mají malí děti jako nějaký kroužky, protože ty puberťáci to už moc jako neberou. Takže s malejma je to pohoda, ale ty puberťáci, tam už je to takový jiný, no. Tam už se musí vymýšlet věci, aby je to opravdu zaujalo a tam už je to takový těžší. Taky přejem dobrý den, ahoj Ivanko. Zlobí, ale dobrý, komplikace jsem tam, ale dobrý. Ještě tak držím palce, ať je všechno v pořádku. Čary, ještě chodí ta tanečnice. Hele, tanečnice chodila nebo jezdila z Amedu. My jsme jí platili 1500 korun na naše peníze za celý měsíc. Už jsme na to neměli, tak jsme ji zrušili, ale teďka nám vyučuje tanec Ari, což je vlastně holka od nás z vesnice, která je shodou okolností, má v adopci na dálku Nela Boudová a ona úžasně nádherně tancuje. Já bych řekla, že tancuje. Hele, Simonko, prosím tě, nikoho neblokuj, já si to... Protože teďka mi utekly všechny otázky. Já ho normálně rovnou zablokuju, až na to dojdu. Nemusíš nikoho to. Takže počkat, já si to musím najít, kde jsem skončila. Protože mě se to pak všechno úplně posune. Tady, zlobí ještě. Zlobí, ne. Šáry chodí ještě ta tanečnice. Jo, to byl velký pták. Takže teďka nám tam tančí Ari. A já bych řekla... A Ari teda platíme 75 korun každý pondělí, což je 50 tisíc, což je docela dost, protože třeba tady 70 tisíc bere někdo, kdo fakt jako maká na stavbě. Takže ona má pajdu, nebo 50 tisíc indonéských rupích za tu jednu 1,5 hodinu každý pondělí. A já bych řekla, že Ari tancuje ještě líp než ta tanečnice. Ona, když tancuje, tak to je jednoduché, ona se do toho vždycky jak položí a jako kdyby levitovala. Ta tanečnice, která jezdila s Amedou, byla profi, ale mně přijde, že ta to měla jako naučený. Ale Ari, ta prostě zavře oči a ta už prostě jede úplně, jí tancujou záda, jí tancujou prostě prsty u rukou. Neuvěřitelný, jak ta nádherně prostě tančí. Takže já jsem moc ráda, že máme jí, že prostě podpoříme jí tady někoho zase ve vesnici. Jsou to zlatíčka, dětičky. Jo, některý taky umějí zloby. Jak vás úplně na začátku vzali místní ve vesnici? Hele, já myslím, že dobře, úplně v pohodě, všechno šlo úplně v pohodě. Vy to máte jako placenou práci? Ne, nemám. Já ani Madé nemáme z organizace ani korunu. Já mám svoji práci, on taky. Letenky si dobrovolnice platí sami. Kdy jsou nejlevnější letenky na Bali? Netuším, nehledám letenky, to si musí každý najít sám. Takže vůbec nevím, kdy jsou nejlevnější. Nejdražší určitě budou na Vánoce, na Silvestra a na Nový rok balístkej, ale jinak kdy jsou nejlevnější, nevím. Záleží na tom, kdy, s jakým předstihem si tu letenku kupuješ a u jaký letecký společnosti si to kupuješ. Jestli jedeš jako přímo to nejde, ale jestli jako přistupuješ jednou, anebo jestli vždycky jedeš jako já říkám přes všechny prdele světa. Přistupuješ 7x, zajedeš sem za 3 dny. Tak pak určitě bude nějaká levná. Ale nevím, já jsem si kupovala letenku, stála 24 s dvouma kuframa. Ty si můžeš vybrat, jestli 220, 350, 500 nebo 1000 za ten náramek. Jo, přesně tak, my tam nemáme na těch, v e-shopu, když si u nás kupujete náramky, tak to tam není tak, jako že byste za ten náramek dali 350 korun. Ale protože my jsme jako nezisková organizace a máme to všechno formou donation, tak to znamená, že
Vy si sami můžete určit, jak hodně nás chcete podpořit. Jestli nám chcete dát za náramek 220 korun, což je jako nejnižší částka, anebo pak, jak tady píšeš, 350, 500 nebo 1000. A tím vlastně, když nám dáte víc, tak nám to potom jde do toho budžetu. Takže je to tam úplně takový klouzavý. Stejně tak je to klouzavý u všech těch projektů, který máme. Ať to jsou narozeniny, ať to jsou vánoční dárky nebo cokoliv, vždycky je to klouzavý. A vždycky je to i proto, protože když třeba máme projekt, že se kupují dětem ty dorty k narozeninám, tak já to mám i trošičku nastavený tak, že když by vlastně někdo třeba nepodpořil nějaký dítě, tak aby zbylo na to dítě z těch dalších prostě. Těch dalších plateb, které přišly navíc. Rodiče těch dětí vám za to něco platí, když ty děti tam chodí odpoledne? Vůbec nic. To si můžu vybrat cenu náramku, jo, teď jsem to řekla. Můžu se ptat, jak dlouho trvá, než přijde balíček od vás. Všechno, co máme v e-shopu, je skladem v Česku. Takže když to zaplatíš, posílá se to zásilkovnou. Nevím, jak dlouho chodí zásilkovna, 2-3 dny, netuším. Takže rychle. Krásný den přejem všetkým, tobě taky. Dal by sem 250 koruny za náramek, tak bohužel takovou nabídku nemáme. Já vás obdivuji, já bych tam nebydlela už kvůli pavoukům a hadům, mně to nevadí, to si zvykneš. Všechno, na všechno si zvykneš, i na pavouky. Mě teďka co je, tak mě strašně mě vadí myši. Nevadil mě snad ani ten had dvoumetrový, co jsme měli doma. Nevadí mě prostě, nevím, špáby, to mě vůbec nevadí. Nějaký pavouk, to mě taky nevadí, ale myš, to mě teďka úplně strašivá, fuj. Ahoj Šárko, zdravíme na Bali tebe i děti. Taky zdravíme. Dobrý den, tobě taky dobrý den. Super, děkuju, jdu vybírat a podpořit vás. Jej, Karolínko, moc děkujem. To je úplně super. Tady otravuje nějaká moucha. Si udělám nějakou aukci, jak chcete mouchu. Balízkou. Mám jí do krabičky od syrek. A asi nemáme krabičku od syrek. Tak vám ji pošlu, jen tak. Jen tak leď. Já když doma vidím pavouka, tak řvu až do vedlejší vesnice. No tak tady by ses uřvala, tady si musíš zvyknout, jinak bys tady nemohla bydlet. Měla jsi na Bali někdy s někým konflikt? S jednou mojí českou kamarádkou. Finito. Ale jinak vůbec s nikým. Vůbec s nikým tady jako... oni jsou poklidní, já se taky nehádám, takže pohoda. Jak jste se dneska vyspala? Vím, že je asi pozdě na zeptání, ale jak to, co už? Jak to, co už? Já jsem se vyspala krásně, konečně jsem spala doma zase po 14 dnech. Tady jsem se vyspala nádherně, já to tady miluju. Tady je ohromná tma, není tady žádný světelný smog, jsou nádherně vidět hvězdy, šumí tady moře, mě se tady spí úplně nádherně. Chybí ti nějaké jídlo typické pro Česko, co si dáš hned, když přijedeš do Čech? Hele, dám si asi rohlík a vlašák. Asi jo. Asi možná si dám moje rohlík a vlašák. Rohlíky tady neprodávají, ale rohlíky mi jako vůbec nechybí, ale asi si dám nějakou takovou hrusárnu. Kdybyste tam toho hada v té míse nechali, on by vám sežral ty myši. No to je pravda. To je pravda. Ale zas až tak ty myši mě nevadí, abych měla jako doma prostě. Tyjo. Mám tady gekony, který žerou pavouky, žerou mouchy, žerou komáry a žerou prostě nějaký můry, tak jako to je dobrý. Ale abych tady měla dvoumetrovýho hada, aby žral myši, to už by bylo docela dost. Fuj myš, nesnáším myši a že jsem na vesnici, tak mám pořád psychopaniku, protože k nám pořád lezou, jo, tady taky. Tady prostě taky, furt, jako já je nevidím. Občas teda jsou drzí, že takhle jako vidím úplně periferně, jak se tady jako štrádujou jako do skříně v kuchyni, tak to občas se stane. Ale jinak je vůbec nevidím. Jinak potom vidím bobky, nebo je to prostě všechno úplně rozežraný, sežraný, ale nevidím vůbec nic. Nebo že bych je viděla. Tak to vůbec ne. Dobrý den, Sáro. Ahoj, ahoj. Co vás přivedlo k tomu jít takhle do ciziny? Hele, my jsme sem přijeli na dovolenou a už jsme tady zůstali. Moc se nám tady líbilo, takže jsme tady zůstali. Dobrý den, jak se dneska máte? Katko, mám se krásně. Nebojte, já už jsem ho zablokovala.
Byla jste tam za tu dobu, co tam jste nějak nemocná a musela tam nějak jít k doktorovi nebo zubaři? Hele, za tu celou dobu já chodím k šamanovi, když jsem nějak nemocná, ale měla jsem urvaný sval v noze, lejtkovej sval, a byla jsem v nemocnici. Takže apeluju zase na všechny, mějte cestovní pojištění, když jedete do ciziny, protože jinak se nedoplatíte. Já jsem teďka nahrávala video na TikTok, jak ty kamarádi museli jenom za tu operaci nohy zaplatit 330 tisíc korun. Neskutečně. Jsou tam jedovatý brouci. Nejsou. Ahoj, zdravím Sturnova. Taky zdravím Janu Berkiovou. Už se těším. Zatopte tam, v listopadu přiletím. Hele, asi mi umře mobil. Počkejte, já se to dám do nabíječky. Jinak mě to chcípne. Nabíječku. Tak, já půjdu, stejně už za chvilinku budu končit, protože já musím do klubu na 4 hodiny. A tady už bude 3:45. Tak. Vy si platíte v Čechách cestovní pojištění, anebo už máte nějaké místní pojištění? Platíme si v Česku cestovní pojištění. Už na Bali asi ne, když tam jsou ty myši. Myši jsou úplně všude. Ježiš, myši jsou, nevím, ať jedeš do Řecka, do Itálie, do Španělska, myši jsou úplně všude. Nevezmeš nás na cestu do klubovny? Asi nevezmu, já totiž nemám nadbytej ten druhý mobil, kde mám hotspot. Takže by mě to nevyšlo. Nevyšla by mě Wi-Fi, to byste nic neviděli. A co máte za mobil? iPhone? Ne, takový růžový. Pojede stáž, budu na otázku. A to jsi něco zmáčkla. Ale určitě udělám zase nějaký video z klubovny, to udělám. Ale teď si musím nabít ten druhý mobil, protože manžel teďka odjel a my jsme úplně chudáci, máme jenom jednu nabíječku. Nebo takhle, mě jsme dvě, on se jednu odvést. Takže já mám už takový starý mobil, který si musím furt nabíjet. A takže si nemůžu nabít ten druhý mobil. Vaříte tam české jídla nebo jen jejich? A když tak nějaký recept? Hele, recept najdeš na mém YouTube. Mám YouTube kanál, který se jmenuje Starek Hlousek. Tam mám několik receptů, koukni tam a já si tady vařím spíš jako hele jak kdy. Když chci něco indonéskýho, tak zavolám na sousedku, ona mi něco uvaří, protože vaří úplně výborně. Umí to krásně dochutit a je to fakt indo, já to takhle neumím udělat. A normálně si tady vaříme, co si koupíme na trhu, tak si uvaříme. Ale spíš jako ne úplně typicky český jídla, jako v tomhle vedru by se ani knedlik nechtěl. Jak je to s placením daní, když nežijete v Česku? Normálně v Česku podnikáme, to je přece úplně jedno, kde, v jaký části světa žiješ. Podnikám v Česku, jsem normálně OSVČ. Takže platím daně jak v Česku, tak tady. Co jste měli k obědu? Nasi goreng, smaženou rýži. Musíte si platit český zdravotní pojištění nebo cizinecký? Český zdravotní pojištění. Počkej. Já si musím platit cestovní zdravotní pojištění český, nebo jakýkoliv, to je jedno, prostě nějaký cestovní zdravotní pojištění. Nemusím si platit VZP v Česku, protože jsem díl jak 6 měsíců v zahraničí. Prosím tě, jak to máte se zdravotním a sociální pojištění? Platíte v Česku? Teď jsem na to odpověděla. Co vám nejvíc chybí z domova? Dcera? Děkuju, kouknu, to budeš moc hodná. Když chodíte i šamanovi, při běžných onemocněních používáte spíš přírodní léky. Hele, já žádný léky nepoužívám, nebo jako mám potravinové doplňky jako nějaký vitamíny a vápník a takovýhle věci. Spíš jako
prevenci, ale a používám, vlastně jo, používám, vidíš to, jsem si na to přišla sama. Piju modrý čaj, ten je na uklidnění mysli a na takovou vyrovnanost a pak piju pirátský dřevo. A to je takový antioxidant, že to je úplně na všechny neduhy. Proč dcera nežije s váma, jezdí aspoň na dovču. Dcera je dospělá, má svůj vlastní život, žije v Praze, mají tam byt, má úžasnou práci, přítele a tady s náma jako v džungli. Co s matkou a s tátou jako v džungli? Já bych teda jako ve svých 24 nechtěla bydlet s matkou jako někde v džungli na konci světa, kde není ani obchod. Já teda ne. A z toho jste se najedla, jste si ta... Jo, úplně v pohodě, to je jenom jejich národní jídlo. Úplně v pohodě. To není jenom samotná smažená ryže, to je něco jako risotto, ale je to jakoby osmažený. Hezký den přeji tobě taky. Tobě taky. Jinak poprosím vás, lajkujte, protože když budeme mít hodně lajků, tak se potom ukáže tohleto video, nebo náš účet, tak se ukáže víc lidem. A třeba nás někdo podpoří, zaujme ho to, co tady na druhé straně světa dělám s dětma a třeba si pak nějaký dítě adoptuje, nebo mu koupí narozeninovej dort, nebo já nevím co, něco. Aká bola masáž u svatého muže? Hodně bolavá, strašně to bolelo, otvíralo mi čakry. Strašně to bolelo, já jsem přijela z masáže, lehla jsem, to bylo někde, u mě masíro, my jsme cvičili jogu, jsem byla v 10, takže do 12 jsme cvičili jogu, a asi do 2 hodin byla ta masáž. Bylo to asi na 1.5 hodiny. A já jsem přijela domů. Myslím, že jsem ani neobědvala, protože jsem bydlela v Sidemenu. A spala jsem asi do 6. Úplně normálně jak mrtvá. Strašně mě bolelo celé tělo. Úplně ještě druhý den mě bolelo strašně celé tělo. Ale bylo to hezký, bylo to pěkný. Co mám dneska v plánu? Dneska jdu do klubovny ve 4 hodiny, nebo ve 3:15 půjdu do klubovny, už jsem dlouho děti neviděla. Vajan už tady byla. Byla tady s Kadek Ani. Tady na mě křičeli, tak přišli nahoru. Před chvilkou, než jsem začala streamovat, tak se ptali, jestli půjdu do klubovny. Takže jdu. Takže dneska do klubovny, no a večer, až zase přijdu z klubovny, tak si udělám něco k večeři a zasednu k počítači a budu ládovat děti do počítače na ten vánoční projekt. A jinak my teďka budeme slavit vlastně 5. výročí klubovny. Takže budeme pasovat nový děti, které k nám přišly do klubovny. Už máme ušitý trička, už máme v Amlapůře k vyzvednutí. Tak jsem mu moc ráda, protože to bude krásný. Šáry, jak jsi v kontaktu s tatínkem a maminkou? Umlouvám se, moc mě to zajímá, jsi úžasná. Přes sociální sítě, mamku už nemám, ale mám to přes sociální sítě doma s tátou. Šáry, kdy zase plánuješ jít za Vajan? Chceme vidět znova ty malé čuníky a kravičku. Hele, nevím, kdy tam půjdu. Teď jsem říkala, že Vajan byla tady. Takže až tam půjdu a budu mít mobila, tak vám čuníky natočím. Už budou velký pašíci, jestli už je neprodali. Já taky budu dneska dělat risotto, no takové obyčejně československé, to bych si dala. Používám ochranný krém, používám teda jenom na obličej, používám 30. Mám krém denní od Mary Kay a jsem s tím úplně maximálně spokojená. Zdravím, děláte krásnou věc, přeji mnoho úspěchů. Děkuju. Bez vás bych to nezvládla na druhé straně světa, protože když byste si nekupovali náramky nebo byste nás nepodpořili, tak já bych tady mohla asi jako nevím co, nadloubat. Ahoj. Mají na Bali ženy nějaký make-up. Hele, dá se tady koupit normálně make-up úplně v pohodě ve městě, nebo dokonce dole mají i Sephoru. Mají tady spoustu obchodů s make-upem a používají. U nás ve vesnici používají jenom make-up, když jdou někam na nějakou velkou ceremonii, tak mají potom i vyčesaný vlasy, mají prostě make-up udělaný, nebo když se někdo vdává nebo žení, tak mají make-up, má nevěsta i ženich, normálně se nemalujou. A občas holky přijdou do klubovny, že mají rtěnku, to jo, to je tak jako normální, ale do školy se nesmí malovat vůbec. Ať je to základka, ať je to střední, ať je to univerzita, tam nesmí vůbec používat žádný make-up, ani řasenku, nic, prostě musí mít upravený vlasy, stažený, musí tam mít na tom copu
vlastně mašličku v indonéské barvě jako vlajky, takže bílo-červená. Mají to takový hodně osekaný a moc se mi to líbí. Jinak mají tady třeba pro zajímavost, mají tady laky na nechty, které vypadají úplně nádherně, jsou krásný, mají různý nádherný barvy. Ale když si je dáte na prsty, tak oni prostě za dva dny úplně ten nehet zežloutná. Vy musíte počkat, až to potom prostě odroste. Jsou nekvalitní, já vždycky říkám, že to je prostě nějaký lepidlo na lodě. Hnusný. Je to fuj. Fuj, fuj, fuj. Popelko, kdy jsi byla? To je vedro úplně. Brutální vedro, veď, Popelko. Pojď sem, pojď. No, pojď sem. Já si vůbec nedokážu představit, až jestli se jednou vrátíš do Česka, jak to budete všichni nést. To tím vůbec nepřemýšlím, to je daleko. Viď? A vůbec normálně nežere poslední dobu a strašně málo pije. Popelce je teďka, jí bude 6 roku. Viď, tobě bude teďka v listopadu 6 roku, budeš mít narozeniny. Kolik se to počítá jako u zvířat? 6x 7, takže je 42. Ty normálně, ty jsi ještě mladší než já. No jo. No jo, Popelka. Je homosexualita tabou na Bali. Víra jim to nedovoluje. Víď? Ani muslimům, ani hindu. Víď? Já jsem se vrátila po 15 letech a byl to šok. Ty jo, odkud se vrátila? Chceš krábat? Kolik je tam stupňů? Hele, tady je furt 30 až 35 stupňů. Dneska je mega vedro. Dneska úplně nebe bez mráčku. Dneska já vám to ukážu. Já vám to přepnu. Abyste viděli, jaký je mega vedro. Víď, Popelko, ty jsi úplně normálně rozpálená. Je ti strašný vedro. Jsi zase ležela tam na té cestě, viď? Že? Já vím. To je krásné, jo, je vedro dneska. Jak se na Bali řeší například vši? Hele, Balíci to moc neřeší, oni si jako navzájem vyndavají. A my máme v klubovně šampon, když má někdo vši, tak řekne a já mu dám šampon zadarmo. Ten bazén je veřejný, ne, ježišmarja, ten je jenom můj a manžela. Ze San Francisca, ty jo. Do Česka už nepojedete, pojedeme na Dovču. Jste tam s Popelkou, jak to je na Bali s veterinou? Hele, veterina je nejbližší v Amlapůře a my jsme na veterině nebyli, není potřeba s ničím, bejt, jsi už v pohodě. A když potřebuju nějaký odčervovací tabletky nebo něco, tak si napíšu do Česka a ten, kdo sem jede, tak mi přiveze. Kdo naposled zemřel ve vesnici, dlouho nebylo video z toho jejich smutku, tak proto se ptám. Hele, já jsem tady teďka 14 dní nebyla, takže vůbec nevím, kdo naposled umřel. Já to všem netuším. Teďka bude v Amedu velikánský pohřeb. Celý rok nikoho nepohřbívali, takže teďka budou pohřbívat najednou asi 48 lidí. Budou je kremovat asi ve velkém koni, si myslím. Nevím, já jsem se neptala, ale dneska jsem potkala Gedeho v Amedu. A takže to, takže nevím, kdo tady umřel, ale včera něco zpívali. Včera zpívali, ale chvilku to vypadalo, že to jsou žalospěvy, ale žalospěvy to nebyly. Dobré ráno odtud. Dobré ráno k vám. To je tedy opravdu krásný výhled, jo. Já to mám tady moc ráda. Takhle otočím. Jo, ty pouštíš chlupy, fuj. Popelo. Wow. Začnu moje pčíkat, mám všude ty chlupy. Dobré ránko, tobě taky, Klaudie. Posílám vám sluníčko, ale jaký tam máte počasí vůbec? Ani nevím, jaký je v Česku počasí. Napište mi, jestli tam prší, nebo je babí léto, nebo jak to tam vypadá. Protože tady je úplně mega vedro. Je tam někdy vidět lodě s rybářema? Si říkala, že na jejich loďku nikdy, počkat, nikdy nepůjdeš. Jo, ty máme tady dole pod barákem. Oni jezdí v 3:30 ráno a kolem 10:00 se vracejí.
Momentálně trochu zataženo, ale teplo, tak to je dobře. Na to, že je září, tak je vedro. Super, zataženo. V jižních Čechách celkem zataženo, asi bude pršet. 25 stupňů Karlovy Vary. A tady to je jak taková táne. Předpověď počasí. Karlovy Vary hlásí 25 stupňů. V jižních Čechách je celkem zataženo, asi bude pršet. A tady někde, jako jinak, u nás 25 stupňů. Takže jo, 25 až 28, to je super. Co si zaznamení, já jsem střelec. 23,9. Na Slovensku také divné ráno zima, po obědě teplo a večer zima. No jo, už to začíná. Už to začíná, už bude čím dál hůř, čím dál zima. Zima. Plzeň a chcípám na vedro. No ta otázka od vás mě přinutila, aby jsem si odhrnula už konečně závěs. Tak to je sranda teda. Ráno zima od pohyc a na večer chladni. A tak jako na září docela dobrý, ne? Já mám rád zimu a déšť. Já nemám ráda zimu. Já mám ráda tohle vedro. U nás taky bylo velký teplo. Včera jsme se učili a v některých učebnách bylo hrozný teplo. Jo, jinak, kdo chcete vědět a vidět video, jak jsem se tady nabali starou milionářkou, tak se podívejte na můj YouTube kanál Sara Hloušek. Já jsem Hlousek. Udělala jsem o tom video, tak se tam podívejte, poslechněte si to, protože to může praktikovat úplně každý. Je to návod, jak se stát milionářem. Nejsou to nějaký keci, které nefungují, fakt to funguje. A budu moc ráda, když mi pod to video napíšete nějaký komentář. Hned bych vám jela na dovču. Brno, nádherné ráno, sluníčko, super. Přichází doba ledová. Ježíš, to neblázni. Kubo, neblázni, já tam mám jít na Vánoce. Miluji podzim, takže konečně 23 stupňů, ale nesmí pršet. Hele, já už jsem podzim neviděla strašně dlouho, ani jaro. I když já jsem byla minulý rok v květnu v Česku, to je pravda, protože vždycky v Turnově je taková alej a tam kvetou úplně nádherný kytky. Nevím, jak se ty kytky jmenují, prostě taková alej tam je. A myslím, že loni se mi stihla, ale podzim už jsem neviděla strašně dlouho. Tak já už musím, mějte se krásně. Taky jsem z Písku a opravdu krásné. Benešov u Prahy hlásí trošku zataženo. Ve Strakonicích je taky celkem zataženo. A jak si na Bali vyděláváte, nebo jak pracujete? Pracujeme jako ďas. Pracujeme jako ďas, vyděláváme si, normálně pracujeme, máme home office, děláme internetové stránky. Já mám ještě e-shop a napsala jsem dvě knížky. V létě byla pořád zima, pršelo a v září před školou je teplo, jak na schvál. Jo, někdy to tak je, že to je fakt jak na schvál. Byla jste na Bali třeba u zubaře, asi bych se tam bála, jinak vás mám moc ráda. Hele, nebyla jsem u zubaře, ale kdybych mě bolil zub, tak bych jela dolů do normální nemocnice, kde to je stejně jako v Česku. Ta, jakoby ty všechny služby a tak. Ale byla jsem jednou na dentální hygieně. Tady u balíce v Ablapuře už tam nikdy nepůjdu. Ale byla jsem. Vy jste z Turnova, já ze Semil. Jo, jsem z Turnova a v Semilech máme e-shop. Já Benešov zataženu, já bych raději stále teplo. Já taky. Pořádný vedro. Tak. Takže, budu končit, vážení. Vážení a milí, si to přepnu, že se s váma rozloučím. Takže já budu končit, protože bude za chvilku půl čtvrtý a se tady pobalím a půjdu do klubovny. Mějte se krásně. Děkuju všem za dárečky, děkuju všem. Máme zmrzku, dala bych si zmrzku, to je pravda. Děkuju všem, kteří jste s náma v týmu, kdo jste osrdíčkovali, děkuju moc, kdo jste posílal srdíčka, abyste tenhle ten stream a celý náš účet posunuli někam vzhůru k výškám, nevím kam. Mějte se krásně, jinak budu moc ráda, když nás podpoříte, když půjdete na naše stránky www.helbysarach.org a koupíte si tam od dětí nějaký náramek, náušnice, moje knížky, penál, tašku, nevím, cokoliv, tušku. A tím nás vlastně podpoříte a my tady budeme moct dělat tyhle nádherné věci, které tady na druhé straně světa děláme.
Jaký dárek by si na konec streamu přála? Já dárky neznám. Já vůbec nemám a hlavně my jsme takový účet, který moc lidi nám jako neposílají dárky. Posílají nám růžičky, činky, parfémy, takovou tu labuť, nebo jak se to jmenuje, zmrzky a tak. A klobouky. Takže já ani nevím, jak se ty dárečky jmenujou. Tak, ještě kouknu. Tam je celoročně takové teplo? Jo. Kouknu, jestli jsem na někoho nezapomněla. Nezapomněla. Krásný zbytek dne. Je, ahoj! Zdenka vždycky přijde na konec streamu. Úplně vždycky na konec streamu. Děkuju za růžičky. Takže, končíme. I tenhle ten stream bude na YouTube. Stejně každý den teďka tam přidávám na stream, teda na YouTube streamy, které byly předtím, když jsem nebyla doma. Takže si to můžete poslechnout, můžete se podívat. Na minulém streamu včera jsem mluvila o tom, jak tady boural kamarád a jak vlastně díky tomu, že měli cestovní pojištění, nemuseli v nemocnici za operaci platit 330 000 korun českých a za repatriační let do Česka a pak jsme prostě hledali motorku a všechno možný. Takže to jsem říkala včera na streamu, to si potom můžete všechno tam poslechnout. Radši bych vám poslala peníze na účet než přes TikTok, který toho spoustu sežere. Hele Karolínko, úplně v pohodě. Budu moc ráda, když půjdeš na naše stránky www.helbysarach.org. Můžeš tam koupit náramky, náušnice, cokoliv, anebo tam můžeš, tam je v e-shopu Podpořte nás a tam prostě nám normálně můžeš poslat, já myslím, že 200, 300, 400, nevím, jak se ti to bude líbit. A úplně nejlepší bude, když si třeba uděláš trvalý příkaz na 100 a budeš nám každý měsíc posílat 100 a my tady za to budeme dělat úžasné věci. Takže vám taky přeju krásný zbytek dne, mějte se krásně. Poslala jsem ti 41 růžiček na zlepšení dne. Krásný, děkuju moc. Takže já s tou kyticí teďka odcházím a utíkám do klubu. Mějte se hezky a čau. Ahoj, ahoj. A všem děkuju.